Tak právě tady máme jeden odvážný skok. Jdeme skočit tamhle do toho bahna. Jako nevím, ale je asi 5 stupňů nebo kolik. Jak se cítíte, pane? Jo, tak jako, už jsem to párkrát dělal, ale bude premiéra před kamerou. Takže se dost cítím. Já se akorát tam zaběhnu na druhý konec, jo? Jo. Vodička je krásný studená. Počkej, já se ještě podívám, kam skáčem. Tady je taková kaluž, prostě bahna. Krásný, tak se připravíme.